Ahoj, děti, podíváme se na násobení číslem 10, strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka, příklady zapište jako sčítání a násobení. Který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší? Tak žáci vybarvovali kolečka a teď jsou tady postupně vyjmenovaní, a my jsme to dříve dělali tak, že jsme si vzali první. Hožákan, bělu, běla tady není, našle, našli jsme si ho tam, kde je, tři na druhé stránce a vybarvili jsme. Jenže, my to můžeme udělat ještě jinak. My to můžeme vzít postupně, jak jsou tady ti žáci zapsaní. Tak já začnu s danem. Běla, olda, nora, dan. Tak si to tady potrhnu... A teďka tady čtu vybarvil: 5x10 koleček. Jednou, 2x3x4x5x10 koleček. Nejdříve příklad na sčítání. Jednou, 2x10, 3x10 deset, deset, přičteno, 4x a ještě plus 10. Kolik to je? 10, 20, 30, 40, 50. Příklad na násobení 5. Krát 10 rovná se 50. No, myslím, že se nemusíme bavit o tom, co je rychlejší a jednodušší. Když umíme násobilku, haha, je to op opravdu rychlejší a jednodušší. No, zkusím pokračovat dál. Dana, mám hotového. Teď jdu na Lindu. Kde pak máme Lindu? Emma, Miloš, Linda. Tak, Linda a teďka vybarvila 10x10 10 koleček. No pane jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady budu mít asi problém, aby se mi to tam vůbec vešlo. Tak jedu. Malinký to budu psát. Jednou, dvakrát, dvakrát, dvakrát. třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Vejde se to? Ale jo. 6krát 7 devětkrát, 8 10krát a to se rovná kolik No, můžu to navázat přímo na to násobení. 10krát po 10, 10krát 10, 10 rovná se no to víte, že to je 100. Jenom se přesvědčíme. 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. Výborně, takže až uděláte celé tohleto cvičení, tak se seznámíte se všemi spojí na násobení číslem 10. No a když se podíváte tady na tu tabulku násobení číslem 10, tak tady je máme všechny přehledně. Čili násobení číslem 10, 0 x 10 až 10 x 10. A co je pro nás důležité? Řada násobků. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Že tohle tomu rozumíte? Já vím. Takže jdeme na to. Jednou x 10, 10. Je to tak? Ano. 6 x 10, 60. Kolik je 100?

70. Takže máme hotovo, bylo to velice rychle. Takže se vrátíme do cvičení 1. No a ono to zmizelo, no, abych vám moc nenapovídal. Takže záleží na tom, jestli pojedete běla olda a budete vyhledávat, anebo pojedete tak, jak jsou tady ty děti zapsané a budete je v textu vyhledávat. Záleží na vás.